Správa železnic to není jen provozování, údržba a modernizace tratí nebo nádraží. Řešit musíme také mimořádné události, ke kterým v tak složitém provozu někdy dochází. Pro ty případy máme svůj podnikový hasičský záchranný sbor a právě drážním hasičům věnujeme další díl Správ železnic. Napříč republikou mají základny na 14 místech. Jedná se zhruba o 514 zaměstnanců. Dá se říci, že ji tak trošku postupně rozšiřujeme, tuto základnu, v souvislosti s umocněností výstavby tunelů, kde skutečně je potřeba, aby jsme byli na blízku. Proto i postupně rekonstruujeme anebo budujeme úplně nové stanice a pro drážní hasiče pořizujeme nejmodernější techniku. Máme ve výbavě 4 vyprošťovací tanky a to je technika už natolik složitá, že opravdu vyžaduje velký trénink. V ovládání strojů při práci se tak i letos zdokonalovali ve vojenském výcvikovém prostoru Boletice. Celkově máme za rok něco přes 8 000 zásahů. Nejčastějším typem jsou takzvané technické události, technické pomoci, ať už se jedná o spadlé stromy, řezání, úniky kapalin. Pomáhat ale musí i u nehod na přejezdech. Simulace takového zásahu je každoročně také součástí Mezinárodního dne bezpečnosti na železničních přejezdech. Tady se trénuje na nečisto. Ze zdemolovaného auta je nutné dostat mladou posádku, která místo sledování cesty před sebou natáčela videa. Tohle to souběh věcí, které je zapotřebí dělat současně a důležité jsou všechny právě, protože jsou jako v jednom celku. Vypíchl bych určitě komunikace mezi jednotlivými složkami, což je opravdu základ alfa omega veškerého toho zásahu, který se má provádět. Loni zasahovali drážní hasiči na přejezdech 200krát, samotných střetů s vlakem bylo na 150. Ve většině případů jsou to nehody, které jsou úplně zbytečné a lidé umírají kvůli pár vteřinám, který si myslí, že ušetří na přejezdu, neušetří nic.